Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Zdravím diváky televize FilmPro Klatovy. Hudební pořad Alana Rohana a se mnou tady kompletní skupina Veget. Klatovy, Janovice, Nýrsko, co dál? Sušice. Adámek. Ano, pohřební služba Adámek, Sušice. A televizní hvězda. Pozor. No ale teď se bavíme o Vegetu a to je podstatný. Veget existuje teda od jaký doby? Veget existuje od roku 2001. Za tu dobu, a zase to řeknu, jedno jediný album. Za tu dobu vyšly dvě CDčka. Vyšly dvě, ale to první bylo takový jako jenom pro nás a pro nějaký lidi. Nebylo to takový dokonalý, jako je tohle. Jasně. Budeme skákat mezi roky, jo. 2019, vy jste nahlašovali změny v muzikantech. Jak to bude teďko? Na post basy, příklad. Změny, no, odešel nám zpěvák. Odešel nám zpěvák a místo něho zatím zpívá naše Lenka, Hoška. A vypadá to, že když nikoho neseženeme, my hlavně scháníme dobrýho kamaráda, aby uměl i zpívat, a když nikoho neseženeme, tak nebudeme stát, nebudeme končit, pojedeme dál, budete zatím zpívat Lenka a my s Petrem jí pomáháme s vokálem. Tak já si zase myslím, že Lenka se toho zhostila úplně výborně, takže já v tom problém vůbec nevidím. Já vůbec nevím. Nevíc z nás nejhezčí. No, Lenka možná o tom neví, jako je prostě, ale při vystoupení na Memory Radek, který bylo 21. září 2019, co jsme tam mohli vidět, tak jí to rokově šlapalo. No tak on se určitě, jako, ona je rockerem tělem i duší. Podnikatel a zaměstnanec, který možná časem bude na mateřský dovolený, jako jo, prostě dát vůbec Veget dohromady. Časově. Protože vy jste taky měli už párkrát i nahlášeno, že budete rušit nějakou akci, protože a tak dále, jako jo. Ono to není sranda prostě vůbec dát. Máš pravdu, na této jsme taky mysleli. Že kdyby Lenka přišla, což určitě přijde někdy do jiného stavu, takže určitě bude chtít nějakého potomka, tak určitě scháníme zpěváka, mám dva, kteří přijdou na zkoušku. Když se to nějak nevyvrbí, no tak jako my pokračujeme dál. A Lenka sama řekne, jestli bude těhotná. Bude těhotná nebo ne. Jak si to naplánuje? Jak to máš naplánovaný? Hele, ono se plánovalo za minulý režimu, za bolševika, všechno, jo. Ono nic nebylo, nic nevycházelo, jo, prostě, ale bylo to naplánovaný a to je hlavní, jo. Potom v Básníkách, v prvním dílu, tam byl ten, nevím, jak on už se jmenoval, hoďte mi udičku, chlapci. Šafránek. No, Šafránek ano, jo, ale ten, co tam měl, ten Graf, jo, prostě, a teď se nemyslím herce, jak on se jmenoval. Nádeníček, krásný. No vidíš, Graf, jo. První dovolená u moře, první těhotenství, první automobil, druhý těhotenství. Tak je to dobrý, máme za sebou dvě dovolené u moře, druhý auto, takže já myslím, že zatím jako... Takže už jsou ty těhotenství a je splněno. Kdy tam ty těhotenství? Já myslím, že kdyby to neklaplo, tak se na nás obrátí, že jo, pomoc nějakou.
Hlavně na tebe. Se mnou určitě na mě, prosím tě, ne. Vy jste teda udělali kromě toho CDčka, který je první oficiální, i DVDčko, který vyšlo na Sklatov Memory Radek, jo. To DVDčko budete teda dál zkoušet distribuovat, anebo to máte třeba připravený, že budete rozesílat alespoň tu placku někam dál mezi lidi, kteří pořádají Big Beatový festivaly, jo, ať už je třeba ta Odyssey Fest, kterou já osobně mám rád, protože vlastně tam kromě Odyssey odehraje spoustu opravdu starých blues, Big Beatových kapel, a to je pro mě takový to best. Ono v tom zahraničí to hrajou taky. Samozřejmě, že my jsme to z toho zahraničí převzali, ale prostě mě ten patos, s Petrem se o tom popovídáme, ten patos toho českého blues roku je prostě jiný než ten americký, jiný než ten anglický, australský, dokonce i evropský. Máme to prostě trošku jiný, jo. Ať už vezmeme toho Bavra, jo, prostě, a další, který tyhle styly hrajou, a je to prostě fakt jedinečný. Jako. Mě třeba právě vadí to, že se s ním daleko nedostali do toho zahraničí. Samozřejmě je to asi kvůli té češtině. Určitě. Ale ta muzika, To jsou prostě nejenom blues rockeři, to jsou fakt jazzmeni. Jsou to muzikanti hlavně v první řadě. Jeden a druhý. No, to nemyslím jenom, že to jsem hodil jenom na střel, jako takových v republice máme spoustu. Jako. Doufám, že někdy se tam dostane i Veget. Jako. Že řekne, hele, jako my hrajeme velmi výbornou muziku, jako prostě rockovou, big beatovou. A my to tam šoupneme do toho bluesu. Prostě, taky třeba i ho, hele. Asi ne. No to nevadí. K Vegetu budeme teda pokračovat dál, ale mohli bychom dát soutěžní otázku o jeden kompaktní disk a o to DVDčko, který diváci nevidí, ale který je venku, že by si mohli zahrát. Nějakou otázku byste mohli hodit, aby nám mohli napsat. A buď, aby to bylo dohledatelné na webu kapely, na Facebooku, anebo o čem jsme mluvili hned z začátku a lidi už si to nepamatují, protože jsme mlžili. Tak jo, tak já bych hned řekl otázku. Hmm? Kdy vlastně vznikl Veget? To padlo, to je pravda. To, že to nemusí ani hledat, ale pustí si nás pořád znovu. A ještě možná bychom k tomu mohli dodat pod otázku, kolik dětí má Lenka? Já jsem to chtěl říct. Jo, to by taky mohlo být. Aby mohli dostat to DVDčko. Plus kompaktní disk. Jestli no. S tím teda Lenka souhlasí, jako dneska se musíš ptát a písemně dát. Já bych řekl, jak se ty děti jmenují upřímo. Ještě, aby to bylo složitější, ta otázka. I to by šlo. Veget, jak to má naplánovaný teda dál, kromě teda toho dalšího kompaktního disku, spíš nás zajímá to hraní. A jak v republice, tak na Klatovsku. Vezmi mě klidně okruh 50 km. To jsou ještě lidi dneska ochotní dojet. No, jsou. Ono to teď s těma Big Beatama je to takový těžký tady u nás. Bych řekl to Plzeňsko. Tady ty lidi chodí na určitý kapely. A tady ty kapely, jako jsme Veget a ostatní Grafite, já nevím ještě jaký jiný. Tak to mají o něco těžší, protože mají vlastní tvorbu a není to tak protlačený. Jako, není to tak protlačený, takže oni ty lidi si dneska zajdou, řeknu to trošku, ne, že bych chtěl někoho urážet, soky rozmazlený, vlastně zajdou na Kaba Revival, zajdou si na Extra Band, to je jasný, tak to je stálice. Tam jako ty lidi jako chodí, ale jako spíš chodí na ty revivaly. No. Spíš chodí, ale jako nedivím se jim, znají to a to, tak. O to my máme těžší, ale samozřejmě my bojujeme, jezdíme. Za prvý je to chyba, že nechodí i na kapely, které neznají, protože si je můžou zamilovat, jako příkladně Veget, ale Klatovy mají fenomén jeden, jo? Udělat dvakrát revival Kaba v jednom a tom samém dnu, tak to je paráda, jako jo. Ale jo, to je v pohodě. Ale tak myslím si, že byli spokojení oba dva ty kabáti. Asi jo, jako u něj ještě dokonce snad kabáti hráli originál kabáta v Plzni, jo, prostě. No, ale což jako v pohodě. No, když hraješ revival, tak to je sázka na jistotu, že to je prostě... Nejak kdy. To je... Ten kabát určitě, jakoby... To je tak, a když tlačíš svoji muziku, tak to je problém většinou, protože nikdo to nezná, že jo. Když to někdo vidí, jak si řekne, to je docela dobrý, ty hrajou
fajn. A když se jich druhý den zeptáš, jak se ta kapela jmenovala, tak si nespomenu, že už to je problém. Dobře, takže krásných 10 minut, choďte na Veget, choďte na kapely, který neznáte, aspoň minimálně jednou, možná, že se vám zalíbí a změní se to u nás třeba tak, jako to mají v Německu, protože i německá kapela, která je neznámá, tak na ní lidi přijdou, aby se s ní seznámila. A ne pořád na ty jedny a ty samý. Já neříkám, že třeba Olympic jsou špatní, Olympic jsou naprosto fantastická, fenomenální kapela u nás, ale znáte je všichni. Takže asi takhle. Díky moc, raz, dva, tři, čtyři, pět. A s tebou se rozloučím úplně zvlášť, protože Adámek pořební služba, tam je dobrý mít. Tam je dobrý říkat na shledanou. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Filmpro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz